Čus, lidi, tady je takový malý videjko, a tady rozsvítím, že jsem si udělal s mámy prank, že se rozbilo v koupelně světlo a spadlo mi na hlavu. Prank. Já jsem si to myslela. Hele, ale ono to tady opravdu dělej opatrně, protože už to je velký. Hele, pojď sem, proučko, máš čištěný zoubky. Jo. Jo. Čus.